Systém Just in Time je soubor metod, které vedou ke snižování výrobních nákladů optimálním využitím zdrojů, to je pracovníků, strojů, ploch a materiálu. Pomáhá také zkracovat dodací lhůty a zvyšovat kvalitu výrobků. Abychom tohoto dosáhli, musíme ze svých firem odstranit plýtvání. Víte, co to je plýtvání? Plýtváním nazýváme každou činnost, která nepřidává hodnotu, ale zvyšuje náklady. Plýtvání by pak mělo být za použití rozumu odstraněno. Pojďme se společně podívat, co to plýtvání je. Prohlédněte si následující ukázky a zkuste se zamyslet, zda najdete něco, co není úplně v pořádku. Jelikož věnujeme ve firmách malou pozornost správnému stanovení spotřeby času na vykonání operací, mají tak pracovníci možnost se libovolně poflakovat, navzájem si nesmyslně vypomáhat a podobně trávit pracovní čas. Nejdražší pracovníci ve firmě, kteří obsluhují nejdražší stroje a zařízení, často vykonávají činnosti, které by mohli provádět méně kvalifikovaní pracovníci nebo dokonce brigádníci. Při těchto činnostech navíc drahá zařízení stojí, což má negativní vliv na jejich využití. Mnohé z těchto činností bychom mohli úplně eliminovat zavedením jednoduchých principů, standardizace čistoty a pořádku na pracovišti. Další činnosti, které nepřidávají žádnou hodnotu a my je můžeme zcela odstranit, jsou zbytečné činnosti jako přesypávání součástek z kelímku do sáčku, s tím je spojené zabezpečení proti vysypání při transportu. Při následné operaci, kde dochází ke zpracování součástek, se sáčky rozpečetí a obsah se vysype do stejného kelímku. Navíc po ukončení výrobní dávky se součástky vracejí zpět do sáčku. Mezitím se součástky nekonečně hledají na přepravních vozících a ověřuje se jejich správnost s dokumentací. Na denním pořádku v našich firmách je také hledání součástek, materiálu či rozpracovaných výrobků všude na výrobní ploše. Přitom jednoduché označení a dodržování pravidel by většinu tohoto plýtvání zcela odstranilo. Až velmi často máme na výrobní ploše tak velké zásoby a rozpracované výrobky, že se přesně ani nemůžeme dostat. A co zodpovědnost za nekvalitně provedenou práci? Často musí pracovník opravovat chyby po předchozí operaci. Pracovník stříhající kabely není zodpovědný za špatně vykonanou práci. Takže následné pracoviště musí délku každého kabelu přeměřit a nadbytečnou délku ustřihnout. Kolik zbytečných činností a plýtvání materiálem zde najdeme. Víte, jaký máte ve své firmě poměr mezi plýtváním a přidanou hodnotou? Podívejme se, co naši pracovníci provádějí během pracovní doby. Sami uvádějí poměr 70% zbytečných činností ku 30% práce. A ještě i během samotné práce bychom našli spoustu plýtvání. Systém Just in Time je soubor metod, které vedou ke snižování výrobních nákladů optimálním využitím zdrojů, to je pracovníků, strojů, ploch a materiálu. Pomáhá také zkracovat dodací lhůty a zvyšovat kvalitu výrobků. Abychom toho dosáhli, musíme ze svých firem odstranit plýtvání. Víte, co to je plýtvání? Plýtváním nazýváme každou činnost, která nepřidává hodnotu, ale zvyšuje náklady. Plýtvání by pak mělo být za použití rozumu odstraněno. Pojďme si teď společně odhadnout, jaké přínosy by pro nás mělo zvýšení využití 10 pracovníků o 30%. A zajisté bychom v našich firmách mohli kalkulovat s daleko výraznějším navýšením jejich využití.
Víte, čím je způsobeno plýtvání? Největší plýtvání vzniká tím, že ho prostě neumíme rozpoznat. Běžte do výroby, postavte se na jedno místo a zůstaňte tam stát 3 hodiny. Nic nedělejte, nic nekomentujte, jen pozorujte. Budete-li k sobě upřímní, odhalíte obrovské množství plýtvání. Pak už jen stačí ho odstranit a položíte jakoukoliv konkurenci na lopatky. Nebudete potřebovat miliony na nové výrobní plochy, budete snižovat výrobní náklady, zvyšovat kvalitu, zkracovat dodací lhůty a vaši zaměstnanci u vás budou rádi pracovat, protože se budou ochotně a aktivně podílet na chodu své firmy.